Taky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska zase budeme rozbalovat prednus. Tady Tom vás zdraví. A jo, dneska je to těžký jak svině. Takže uvidíme, co v tom bude. To nevím, co blunká to. Okay. Máme se bát. Pivečko. Ne, pivečko, no. Pivečko bude dneska. Mám začít? Začni. Tak. Já si tady beru Lipton. Flirty Lady Lipton asi příchuť. Nevím, co to je za příchuť. Takhle to vypadá. Mám hezký balení teda, to se mi líbí. No, tak to bude vypadat hezky. To je vypadá bordel. Český černý čaj, aroma. OK, to jsem se... Takže asi černý čaj s nějakou příchutí něčeho neznámého. Ale určitě bude dobrý, já černý čaj mám ráda. Dneska to bude hrozně veselý. Tady mám Raciola Freestyle. Freestyle? Asi Freestyle, ne? Aha, tak Freestyle. A víš, jaká je to příchuť? Ně. Kopr se smetanou. Fuj. Kopr se smetanou, proto jsem se tam před chvilkou smál. Kopr se smetanou. To jsou dvě příchutě, které k sobě úplně ladí. Smetana a kopr. Jakuj. To jo, ale já se nedokážu představit, že to může být dobrý. Proto ti říkám. Dvě příchutě, které se k sobě určitě hodí. Kopr se smetanou. Co celý. To chutná je koprová omáčka. Souhlasím. Koprová omáčka. Ale jako vážně. Tak, dál. Pak tady máme zase od pana Špaka tatarskou omáčku, no. Já to tak umějím. Má Špak? Špak má Špak, no. Pan Špak má Špak. Ale já tatarku nejím, takže to spíš využiju naše, ale tohle asi nespotřebuji. Tak, jsem veliký. A já mám tady Mentos Poplin. Mentos Poplin jsou takový mentové, barevné příchutí bombóny. Jo? Bombóny s příchutí. S příchutí bombóny. No, že jsou to bombóny s příchutí. No, tak. A jak jsem to řekl předtím? S příchutí bombóny. No, že jsou to bombóny s příchutí. A takové bombony. Jakože jsem to... Já jsem to ani neukončil právě tu větu. Já jsem to nějak řekl, ani jsem to neukončil. No tak prostě, jak budu natávat bombony Mentos. Dáme až na konec, ne? Až... Příjí. Takže nevím, jak dlouho... Takže bychom tak dělali dva dny, než bychom to chtěli, dáme potom. Jsou tady ještě k tomu takový otáček Mentos. Takže, potom se něco vypřečte. Tak tu máme nějaké to pitíčko. A tohle asi bude dobrý pitíčko. Je pitíčko. A je to teda korunní extra, je vypadlivá minerální voda a ovocná šťáva. Mám z příchutí citronu. Tady to je úplně jako u minerála, moc nemusím. Ale asi to bude dobrý. Víš? Mhm. Jo, ale... Ne. Ne. To chudná... Ale až teďka, po chvilce. To chudná jak jár. Mě tady ty vrátě citronový moc jako nechutnají. Já mám ráda spíš... Má jako divnej ocas. Co tady má divnej ocas? Má to divnej ocas. Kde to má divnej ocas? Jako při chuti. A tady máš stejnou korunu k tomu. Jo, no. Ale extra. Tak ta už doufám bude dobrá. Extra černý rybí, si mám... Otřepávat. Podívej, jak vypadá vás toho, to už asi nedostanu. No, tady na mě třepeš a pak půl celý špinavý. Jo, a to je rybízový, to bude doufám dobrý. Až tam to... Mi teda moc nechutná. No co nekoukáš?
Je, to je skvělý. Mhm. Určitě lepší než ta citronová. Citron byl lepší. Jo, tak to si můžu dát, já si dám tuhle. Tak, já tady mám... Fajta. Jo, pane. Fajtu. Je to... Koře... Jo, je to koření. Koření do tacos, různých placek a nevím, do všelijakých takových jídel. Fajta. A myslím si, že... Jo, je to. Je to fajta, je to směs na... Na tady to jídlo, co právě vidíte. Je to ne? Taco, nebo roky. Tortilla? No, nebo... tortilla, to bylo to slovo, co jsem celou dobu hledal. Takže, fajta. To nevím, jestli využijeme, my to nejíme. Ale můžete to použít, já myslím, že to využijeme i klidně na normální maso, nebo něco. Tak, já tu mám. No. Od Alpro sojové mléko, takže... Ne, ještě větší, jak předtím. To asi jako nebudu načínat zatím, nevím. No, to nenačíně, protože mě to vůbec nechutnalo. No, mě to taky nechutná. Vím, že tam jsme dostali v těch malých krabičkách. No, mě to taky jako nechutná, mě to... Vypila to tvoje mamka náhodou? Mamka, jo, mamka to určitě vypije, protože ta má vždycky jako nějaký sušený sojový mléko, který si zamíchá do vody a... Chudná to odporně, ale do kafe to dobře. Tak to já to ale zkusím někdy do kafe. A mě to tam nedávají už. Ne, nebo i to by ne. Ne, mě tam nedávají už nic. S kafem to zkusím, samotný určitě ne. Jako, No, mě to tam nedávají. A já jsem stejně věděl, že na to přijde. A máme tu pivečko. Máme zase tu pivo, co už bylo minule. Pivo, medvědí pivo. Takže obyčejný pivo a musím říct, stále mi tam leží v lednici. Ještě nevypiju. Ještě jsem se k němu nedostal. Takže máme, takže vypadá to, že budu, do sbírky. Že budu mít druhou sbírku medvědího piva. Fairbeer. Od Harbour. Jo. Au. To bylo ještě nejprve. No a tohle už je teda z tohle boxíku všechno. Tenhle mě teda jako... Asi poprvé mě teda, no jedině to mentos, jinak jako vyloženě, nevím, jako odvařená z toho úplně nejsem tenhle měsíc teda. No, ale mentos. Dáme mentos. Mentos příchutí bonbon. Co to je příchuť bonbonu? No, příchuť bonbonu. Bonbony mají taky příchutě. No, ale má příchuť bonbonu. Mentos bonbony příchutí. No, tak je, tak může být. Hezku, to jsou rozkošní takový blbečky, já si tam rozhovoru. Blbečky? Dejbropa, to je ještě lepší jak to moje. A přiber barvičku. Já co tu modru, tady dálko. Ale. Nejdeš modlo. A, něco jsem našel. Doufám, že to byl můj. Takové to doma, když víkání. Takže se náhodou být, ale pomínu jsem se do momentu. Ty jsou fakt dobrý. Vyborný. No ale... Jinak tenhle box úplně pozitivně teda jako nehodnotím asi. Ale jo. Kdyby se mi jenom ten čaj, to rybízový a aby zase neřekli. Nám se to líbí, je to prostě skvělý. Tak každý má jiný chutě, mě třeba většina tak z toho moc úplně jako nechutná. No, ale zase to bude jak minule. No vám se ale celkem zavděčí, buďte rádi za to, co máte. Víte, no. Já jsem za to ráda, ale tak jasný jako, že mi něco třeba taky nechutná, že jo. Ale ten čaj, na ten se těším. Je to tak. Tohle je fakt koprová omáčka v obalu. Tatarku já nejím, to spíš říkám. Využije. U nás doma se to využije, já konkrétně asi ne. To víš, kopr ze smetanu, to je klasická příchuť, to se dává do všeho, to je prostě klasika. No, tohle už je teda celý video, myslím, že se vám zase rozbalování líbilo. A my se s vámi těšíme zase v příštím videu, mějte se krásně a... Čau! Čau!